Koukejte, že zradě, já jsem Michal 14 a tentokrát vás vítám u mého dalšího videa a v dnešním videjku se podíváme na Akinátora a možná si říkáte, že vypadám jako nějaký australský vězeň, vole, protože mám ostříhaný vlasy, vypadám, vole, fakt jako nějaký vězeň. Jestli si to říkáte, tak je to možná pravda, já jsem byl ve vězení, vole, 40 let, vole, protože mi je 15 let a já mám takovou, jakože, já mám takový problém s mojí velikostí. Vypadám, že jsem mladší, přitom už mi je tak 60 let a povídám tak, jak povídám. Každopádně dneska jsem si pro vás připravil druhý díl z téhle z té podivuhodné hry a v dnešním videu mám připravený tři postavy. Sice to nebude tak asi zrovna úplně dlouhý jako předchozí díl, ale myslím si, že to taky stojí za to si to zkusit, takže si myslím, že bychom na to mohli jít. Takže zadáme semka, kolik máme let. Máme 15 let. Are you sure about that? Podíváme se tady teda na tyhle ty otázky. Koho bychom si mohli vybrat? Máme tady na výběr ze tří lidí. Máme tady Večerníčka, potom tady máme Akinátora samotného, takže pokud, vole, hádá ostatní lidi a uhodne je, tak by měl uhodnout i sám sebe. A nakonec tady mám i Niko Bellica, takže pokud se mu to povede, tak je super. Tak jo, co bychom mohli zkusit poprvé? Já bych zkusil Niko Bellica, jo, jen tak prostě ze strany. Niko Bellic je hlavní postava hry GTA 4, takže by to mohlo být dobrý. Ale myslím si, že tady tohle to bude vědět, protože to je hlavní postava. Takže, je tvůj charakter znán pod dělání YouTube videí? Ne, není. Je to muž? Ano, je to muž. Potom tady máme otázku, jestli je reálný, není reálný. Počkej, on není reálnej? Já jsem si vždycky myslel, že je reálnej, do prdele. Kamo. Ne, prosím, ne. Moje kamera si dělá, co chce. Takže, jestli tvůj charakter bojuje, ano. On je bojovník, statečný bojovník, který bojuje, vole, do konce druhé světové války, vole. OK, takže je z videohry, jasně, že je z videohry. Teďka tam bude něco, že to je, vole, z GTAčka nebo něco takového. Čekám tu otázku během chviličky. Používá zbraně, no už jsme tady. No jasně, teďka jsem to řekl. Takže jo, GTA series. A je černý? Není černý, není to černoch. Má děti? Nejspíš ne. Takže dáme nejspíš ne, ale určitě ne. Já si myslím, že ne, protože to není zmíněný v té hře. Žije tvůj charakter s jejich nejlepším kamarádem? Počkej, takhle. Nevím, jestli se dá považovat nejlepší kamarád jako bratranec. Každopádně je to možný a dáme tam prablbly. Nevím, jestli je to jeho nejlepší kamarád. Tak jo. Hrál tvůj charakter ve filmu Bílý oblek nebo něco takového? Ne, nehrál. Tak a potom tady ještě otázka typu ovládáš svýho charaktera? No jasně, že jo, kámo, tak to už má, vole, jasný. Je plešatej? Není plešatej? Maskot. Není to maskot? Kámo, ty otázky jsou úplně mimo. Je tvůj charakter crazy? Samozřejmě, ty vole, on je úplně šílený. Je tvůj charakter naštvaný celou dobu? No jako, celou dobu není naštvaný, ale většinou když se naštve, tak to stojí za to, protože vyvraždí asi polovinu města. A je tvůj charakter části skupiny ze tří lidí? Už tady naráží na GTA 5. Každopádně tohle to není pravda, takže ne. A teďka už tady bude, vole, otázka, že jestli, vole, je to Niko Bellic nebo něco takového. Potom tady máme teda, že jestli náš charakter nosí modrý oblečení asi. Takhle, může nosit modrý, protože může si koupit džíny, vole, v obchodě, vole, za 490 tisíc korun. Každopádně dáme tam práblbly. Jako nevím, co pod tady tohle otázkou myslí. No nenosí modrý oblečení, ale může ho nosit, takže práblbly, zase tam dám práblbly. Cekerles. Načte se, prosím.
Každopádně na tady tuhle otázku bych odpověděl. Ne? Žije tvůj charakter šťastný život? Jako? Nejspíš ne, protože je tam hromada úmrtí, vole, a tyhle věci. A už jsme tady, v téhle otázce. Sice to je 23. otázka, ale tenhle ten člověk už tady začíná trošinku, vole, uhádávat, který člověk by to mohl mít. Ale už tady mává tou rukou, jakože, bitch, it is too easy for me, no motherfucker, I know it. Už se nás tady ptá na to, jestli mluví trochu rusky. Každopádně náš charakter mluví rusky. A teďka tady bude nějaká úplně hnusná otázka. Jestli má nějaký vlastní sen, jakoby nějaký prostě sen, který, vole, prostě chce být milionář, chce mít děvky, vole, chce mít drogy, vole, no jasně, že jo, samozřejmě. Jest Aladina, není z Aladina, kamaráde, co to je za otázku tady, ty vole? Není z Aladina, vypadni odsaď. I think of? Tak tohle to ti neprojde, kamaráde, to se ti nepovedlo. To je blbost. Ne. Ještě jednou tady tohle to musíme udělat, já ho chci prostě uvodnout, takže pojď. Nenatáčí YouTube videa. Není to žena. Není reálný. Bojuje. Dáme tam, že nenosí modrý oblečení. Náš charakter mluví, samozřejmě. Můžeme ovládat náš charakter. Jestli je náš charakter ze Serbia, vole, Srbsko, já nevím, jestli to je Srbsko, každopádně není. A tvůj charakter část Trajo, nevím, co je Trajo, nevím, asi ne. Má hodně tetování, nemá žádný tetování. Má původy z Itálie, nemá původy z Itálie, ani náhodou. Je to Číňan? Není to Číňan. Sbírá věci. No tak jako, dalo by se to tak říct, protože on může se sbírat, vole, 650 tisíc zbraní a peněz. Tak asi jo, probably. Nehraje v týhle blbosti. Používá internet? Jasně, že používá internet. Časem můžeme použít internet. Dáme, že nevíme. Vaping. Přijde se, kurva. To je jako, že... Žádné připojení. Klepání. What the fuck? Je znám pro klepání? Ne. Ani náhodou. Kamo, jestli mi tady tohle to neuhodneš po druhý, tak říkám, že jsme tady tohle kolo vyhráli, protože ten člověk si nezaslouží druhý pokus, jestli to neuhodne. O! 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 Načti se, dělej! Ho! Dáme, pánové, on to uhodl. Už jsem si na poslední chvíli myslel, že to neuhodne, každopádně jemu se to povedlo. A dáme, že yes, že se mu to povedlo, dobrá práce, tak jo. Teďka bychom si mohli vybrat z dvou lidí, máme tady, nebo lidi, z dvou postav. Máme tady večerníčka. A ještě tady na nás čeká náš milosrdný Akinátor, takže to můžeme zkusit. Takže dámy a pánové, jdeme hádat večerníčka, takže pojďme. Je to reálná postava? Není to reálná postava. Má černé vlasy, má modrý vlasy, takže ne. Nosí kalhoty, kurva, nosí kalhoty, nebo ne, asi jo, že? Jo, dalo by se to tak říct, takže jo, určitě není nahatej, vole, nevystrkuje tam na děcka v noci svoje věci. Neovládáme svůj charakter, není z videohry. Je dospělý? Nejspíš ne. Je to holka? Není to holka. Chodí do školy? To nevíme. bojuje tvůj charakter. Představte si večerníčka, jak, vole, v nějaký videohře, vole, fajtí, vole, střílí po lidech. I won't hesitate to paint these walls the color God gave you. Yeah, Cooper. Do what now? Má vlasy. Má tvůj charakter bratra nebo sestru? To nevíme, ale pravděpodobně ne. Protože není o tom zmíněný tady tyhle ty věci. Je z anime, nějaký prostě japonský animace, takže není.
žije v Americe, nežije v Americe, je z České republiky nádhera, měl plastickou operaci, doufám, že ne, každopádně asi ne. Žije s vlastním otcem, ne. Dámy a pánové, uhodlu to špatně, takže dáme ne. Počkej, když dáme ne, podíváme se, kolik je tady lidí na navrhnutí. Je tady večerníček? O, je tady večerníček. Ha, takže jsme ho porazili, nádhera, to se nám povedlo dobře. A zvládli jsme tady tohohle z toho panáka pokořit. Dáme si ještě jednou a teďka bude naším úkolem uhodnout Akinátora. Takže, nebo naším úkolem to nebude, bude to jeho úkolem, takže tak, zkusíme to. Je to reálná postava? Není to reálná postava? Je to muž? Nebojuje? Stojí na dvou nohách? Nestojí na dvou nohách, protože nemá nohy pravděpodobně. Nosí modré oblečení? Není spojený k nějakým K-on, vole, nevím. Je tvůj charakter přímo před tebou? Ano, Akinátor. Dobře, tak tady tohle z toho uhodl. Nečekal jsem to, ale uhodl to. Ok, že já doufám, že se vám tady tohle z toho video líbilo, budu určitě dělat, pokud ho ohlídíte palcem nahoru nebo odběrem. Každopádně, pokud chcete videa typu vězeň, tak určitě nezapomeňte dát palec nahoru a já se s vámi loučím u dalšího videa, takže zatím čau.